Ahoj lidi! Dneska se dostáváme k důležitému tématu a to jsou grafy funkcí sinus a kosinus. Ukážeme si, jak vypadají a jaké jsou jejich vlastnosti. Jdeme na to! K tomu, abychom pochopili, že graf funkce sinus x vypadá zrovna tak, jak tady vypadá, tak si potřebujeme vzpomenout na to, jak vypadala jednotková kružnice. Tam jsme měli kružnici o poloměru 1, jak jsme tady šachovali s úhlem, a viděli jsme, že to rameno úhlu tady udělá průnik s tou jednotkovou kružnicí. A y souřadnice toho bodu odpovídá vlastně funkci sinus. Pokud by to byl bod b, tak tohle bude yb. No a ta vodorovná souřadnice by odpovídala hodnotě funkce kosinus toho úhlu alfa. No a my ten úhel alfa nemusíme nutně značit ve stupních, ale i v radiánech. V tom videu, kde jsem o radiánech mluvil prvně, jsem mluvil o tom, že ty radiány jsou fajn v tom, že oni jsou mnohem menší. 2π znamená 360 stupňů, což mi vlastně zkrátí tu osu x, tu osu, na kterou budu nanášet úhel. Tu funkční závislost, kterou tady chci vlastně vynést, tak vlastně já za to x, za tu nezávislou proměnou, chci dát úhel, a y, ta funkční hodnota, která chci, aby mi vypadla, je vlastně hodnota toho synu. No a já tedy na tu vodorovnou osu budu vynášet úhly v radiánech a na té svislé se mi budou objevovat hodnoty synu těch úhlů. Když třeba vemu tady tenhle ten úhel, to by mohlo být, no dejme tomu, 30 stupňů. Tak já si tady na té vodorovné ose najdu 30 stupňů, ale v řeči radiánu, což je p šestin, No a když to pi vydělím 6, tak to je 3,16 děleno 6, to je zhruba něco lehce nad 0,5. Takže dejme tomu, že tady je pi 6 No a tu hodnotu sinu, já tady graficky znám, to je ta y souřadnice bodu B. Takže já tady takhle vysunu a tady bych tedy vynesl tu y souřadnici, která odpovídá hodnotě toho synu. Kdybych tenhle ten proces udělal pro strašnou spoustu úhlů, tak mi ve výsledku vyjde tato křivka. Já se teďka pokusím popsat některé její specifické body. Třeba zde tento průnik odpovídá jednomu pi, tedy 3,14. A to je situace, kdy ten úhel je 180 zde. Tady víme, že ten sinus je vlastně y souřadnice toho bodu, takže proto zde ten sinus je nulový. Naopak zde, tady v tomhle maximu, tak to odpovídá souřadnici pi půl, 90 stupňů. Protože když těch 90 stupňů vynesu do jednotkové kružnice, tak y souřadnice toho bodu je jedna. Jo, a já když to tady takto přenesu, tak se dostaneme zde. Taky vidím, že sinus 0 stupňů je 0, to je fajn vědět. Potom zde máme druhý průsečík s osou x, to je 2π. A 2π, že je o číselně 2x3,14, takže nějakých 6,28 a nějaké drobné. Víme, že úhel 2π je plný, tedy 0 stupňů. Proto ta hodnota sinu je stejná jako u 0 stupňů a potom je tady ještě jeden takový významný bod a to jsme ve třech polovinách π. Hodnota synu ve třech polovinách π je zase zde minus jedna. A to je dáno tím, že když vemu tu jednotkovou kružnici a opíšu 270 stupňů, tak jsem zde. A tady i souhradnice souřadnice tohoto červeného bodu je minus jedna. Tak jako třeba graf kvadratické funkce se nazývá parabola, tak tvaru této funkce říkáme sinusoida. Co je na té funkci taky zajímavého je to, že ona je periodická. My víme, že tady je vlastně základní tvar té sinusoidy. To jsou vlastně takové dva kopečky. A tenhle ten tvar já vlastně vemu a potom ho tady periodicky opakuju jak doleva, tak doprava. Jo, to tady není vidět, ale ta sinusoida by potom pokračovala dále dál do nekonečna. Tento graf si také můžeme spojit s tím, co o funkci sinus už víme z minulého videa. Tady v tom intervalu od 0 do pi, tedy do 180 stupňů, jsou ty hodnoty funkce sinus kladné. Což jsme v minulém videu zmiňovali tady v této tabulce. Od 0 až po 180 stupňů jsou ty hodnoty všude kladné. Naopak, když přejdu do intervalu od 180 do 360, tak tady ty hodnoty jsou záporné. A to jde vidět zde. Tím se můžeme plynule dostat k popisu vlastností funkce sinus. Jaké základní vlastnosti funkcí známe? Tak většinou si popisujeme jejich definiční obor. U funkce sinus já za ten úhel můžu dosadit cokoliv a nějaká hodnota mi z toho grafu vyjde. Takže definičním oborem té funkce, tedy to, co můžu dosadit za úhel, jsou všechna reálná čísla. Naopak, obor hodnot, tedy ty y, jakých funkce může dosáhnout, tak ty jsou omezené celkem striktně. Zde vidíme, že y souřadnice vlastně cyklicky pendlují mezi minus jedničkou tady a plus jedničkou tady. Takže to je obor hodnot funkce sinus. Ta funkce, je také lichá. Protože já když do ní dosadím kladnou hodnotu za x a potom tu samou hodnotu akorát s opačným znamenkem, tak ta funkční hodnota bude mít taky opačné znamenko. Když třeba dosadíme, co bychom tak mohli dosadit, sinus 90 stupňů a sinus minus 90 stupňů, tedy pi půl a minus pi půl. Tak sinus pí půl, to je tady zde, ta žlutá tečka, ten má hodnotu 1. Sinus minus pi půl, což je někde tady, tak tady vidíme, že ta funkční hodnota je minus 1. Jo, takže to je jeden z příkladů, jak ta lichost u funkce sinus funguje. To, že je funkce lichá, zároveň vylučuje, že by mohla být suda. Další důležitá věc je, že toto je první případ funkce, která je periodická. My jsme se nikdy předtím pořádně s periodickou funkcí nesetkali, ale tady vidíme, že je určitý úsek na ose x, což je vlastně odsaď sem. Ten úsek má délku 2π a ty funkční hodnoty se vlastně periodicky po tomto úseku furt opakují. Kdybych to měl zapsat matematicky, tak sinus jakéhokoliv x má stejnou hodnotu jako sinus toho samého x zvětšený o nějaký celočíselný násobek té periody. Což se taky dá zapsat jako 2k Co tím myslím? Tím myslím, že když vemu třeba tenhle ten úhel alfa a já k němu přičtu dalších 360 stupňů, jo, tak se dostanu na tu samou hodnotu. Když k němu přičtu dvojnásobek, jo, tak jsem zase tam, kde jsem byl i kdybych přičítal třeba záporné násobky 2P, tak furt se dostanu do toho stejného bodu. A to právě značí tady to káčko, jo, nějaký násobek, přičem za to káčko můžu dosazovat pouze celá čísla. Takže 0, minus 1, minus 2, 2, 3, 4, 5 a tak dále. Protože je ta funkce periodická, tak i její vlastnosti se periodicky opakují. Třeba co se týče maxim. Jo, tak maxima Té funkce jsou vždycky v p-půl a když půjdu od 2p doleva, tak se dostanu zase do maxima. Když půjdu od 2p doprava, tak zase tu budu mít maximum o hodnotě 1. Takže maxima jsou vlastně body o x souřadnicích p-půl, po případě jejich násobky, a jejich hodnota je 1. Když vemu minima, tak zase najdu si jedno, které je vlastně tady o hodnotě minus 1 a vidím, že jeho xová souřadnice jsou 3 poloviny pi. No a kdybych se teďka zebral a šel o 2 pi doleva do minus pi tak jsme zase v minimu o hodnotě minus 1. Poslední, co by ještě stálo za zmínku je, kdy ta daná funkce roste a kdy klesa. Funkce sinus x je rostoucí pro x, která, když se podívám na nějaký úplný interval, tak třeba vidíme, že odsaď sem od minus pi půl do pi půl ta funkce roste. Pak zase klesá, ale pak znova roste. Jo, takže i tady vidíme, jak se ty vlastnosti periodicky opakují a vidíme, že ta funkce je vlastně rostoucí pro interval od minus pi půl až pi půl, a vlastně pro ty násobky. Jo? Takže zase plus 2 kp plus 2 kp. Pokud by mě zajímalo, kde ta funkce klesá, tak zase najdu si nějaký interval a já vidím třeba odsaď sem, tedy od p půl do třech polovin p, kde vidíme, že ta funkce stále klesá. Takže můžu říct, že ta funkce klesá na intervalu od p půl až po 3 poloviny pi a k tomu ten interval se vlastně může periodicky posouvat. Nyní, když už všechno víme o funkci sinus, tak se můžeme přesunout na funkci kosinus. Tvorba toho grafu by byla úplně stejná jako u funkce sinus. Já si vezmu zase nějaký úhel. Tady mi vznikne bod. Dáme ho třeba fialově, to bude P. A teďka mě budou zajímat ty x souřadnice bodu P, protože ty budou odpovídat hodnotám kosinu toho úhlu. Já teďka nemůžu dělat to, co u sinu, že bych vzal tuhle tu a tak nějaký přenes, protože hold tady ten kosinus je prostě na vodorovné ose. Ale můžeme si třeba vzít úhel 90 stupňů, na něm to půjde vidět dobře. No, tady máme alfu 90 stupňů, Kosinus je vlastně souřadnice x toho průniku, což je tady 0 a vidíme, že kosinus 90 stupňů, tedy pi půl, je 0. Kdybych šel dál z 90 do 180, tak tady ten úhel už je 180, vidím, že x souřadnice toho průsečíku je minus 1 a to odpovídá y souřadnici toho kosinu pro úhel π, tedy 180 stupňů. Když potom půjdeme dál do úhlu 270, tak tady xová souřadnice toho průsečíku s jednotkovou kružnicí je 0, což zase odpovídá té nule tady. No a když se dostaneme do 2π, tak jsme zase na začátku, tedy v hodnotě úhlu e, 0, a tu je kosinus 1. To vidíme jak zde, tak taky zde. Tvaru grafu funkce kosinus říkáme kosinusoida, a vidíme, že on je hodně podobný té sinusoidě, že jo? Akorát on je tak nějak posunutý. Vidíme, že ta sinusoida má vlastně pro nulový úhel hodnotu 0 a ta je jakoby zde. Takže celý ten graf je vlastně jakoby o pi půl posunut doleva oproti sinu. Taky to můžeme skonfrontovat s tím, co známe o hodnotách pro funkci kosinus v tom základním intervalu 0 až 2 pi. Vidíme, že pro úhly 0 až pi půl a 3 poloviny až 2 pi jsou ty hodnoty kladné a naopak mezi pi půl a třema polovinama pi je ten kosinus záporný, což zase odpovídá tomu, co jsme probírali v minulém videu o kosinu. Tady ty záporné hodnoty jsou mezi 90 stupní a 270, což hezky odpovídá tomu grafu. Když teďka přejdeme k vlastnostem funkce kosinus, tak mnohé jsou společné se sinem. Definiční obor jsou reálná čísla. Já tam můžu dosadit jakýkoliv úhel, no a vidím, že ta funkce prostě jde do nekonečna i do minus nekonečna, takže tam není žádné omezení. Naopak zase ten obor hodnot, to jsou y, -y mezi minus jedničkou a jedničkou. Tahle ta funkce už ale není lichá, není vlastně symetrická podle počátku, jako tomu bylo tady u té funkce sinus, kdy vlastně každý bod měl podle bodu 0,0 symetrického kámoše na druhé straně, ale funkce kosinus je typickým představitelem funkce sude. Ten graf je symetrický podle osy y. Když já tady dosadím třeba kosinus pi půl a kosinus minus pi půl, tak vidíme, že ty funkční hodnoty jsou stejné obojí vyjde 0. A takhle bych si mohl vzít jakýkoliv bod a vidím, že on má vlastně podle osy y symetrického kámoše na druhé straně. Funkce je opět periodická. Je tady nějaký základní úsek a teďka je celkem jedno, jak si ho označím, ale zase třeba od 0 do 2π to by šlo označit toto jako základní úsek funkce kosinus. No a tenhle ten tvar se vlastně periodicky opakuje Doleva i doprava od toho základního. Takže perioda má délku 2π, no a s tohletou periodou se opakují i mnohé vlastnosti. Maxima této funkce jsou vždycky 0, 2π, tady na druhé straně by to bylo zase minus 2π, takže by se dalo říct, že ta maxima jsou vlastně násobky, celočíselné násobky 2π což se dá zapsat jako 2 kp a hodnota těch maxim je vždycky jednička. Tak, co se minim týče, tak minima vidím v pí, tady v minus p, potom ve třech pí, v minus třech pí, takže to jsou vlastně liché násobky p. Jo, nechci tam 2 pí, to by byl sudý násobek a to by bylo maximum. Chci vyjádřit lichý násobek. No a liché číslo se vždycky vyjádří jako 2K plus 1. Tady to je trochu matoucí, ale když za to káčko dosadím jakékoliv celé číslo, ať už je třeba jedničku nebo dvojku, tak po vynásobení touto dvojkou dostanu sudé číslo. No a přičtením této jedničky k sudému číslu dostanu vždycky číslo liché. Takže takhle se dá zapsat vlastně liché číslo. A když to vynásobím tím pi, tak dostávám lichy celočíselný násobek pi. Hodnota toho minima je minus 1. Co se týče toho, kde je funkce dostoucí nebo klesající, tak si třeba vemu v tom základním intervalu 0 až 2 pi tenhle ten úsek, 0 až pi, a vidím, že tady ta funkce furt klesá. Takže od 0 do pi ta funkce klesá a tahle ta vlastnost se opakuje po násobcích té periody. Takže 2kπ. Obráceně to zase bude u té rostoucí části. Funkce roste v intervalu od π do 2π. Tady. A potom zase v těch posunutých oblastech. Jo, ona zase roste potom tady. Což se dá taky zapsat jako π až 2π plus ty násobky periody. O funkcích sinus a kosinus už teď víme skoro všechno. Známe tvary těch funkcí, známe definiční obory, obory hodnot a v dalším videu se podíváme na definice funkce tangens a kotangens na jednotkové kružnici. Díky za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ goniometrické funkce procvičit ještě lépe, tak to mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní se budeme věnovat určování úhlu a stran v Práci s goniometrickými rovnicemi a výrazy, a taky zakreslování funkcí sinus, kosinus, tangens a kotangens. Takže vše, co potřebuješ na písemku, pololetku i maturitu. Měj se.